roztáhl tenoučký průsvitný závěs a... Co je? Princezna Fiona? Ne! Oh, chvála Bohu. Kde pak je? Na svatební cestě. To stačí. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ještě ne. Tak už tam budem. Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Jo. Vážně? Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ne, nebudem. Už tam budem? Ne. Už tam, už tam budem? To nebylo vtipný. Jsi jako malej fakan. Kvůli tomuhle tě nesnášej. Dobře, jak dobře, je jak libo. Už ani neceknu. No sláva. Ta cesta trvá věčnost a nepouští nám žádnej piják. Jedem do království za sedmero horami. Šreku. Ano? O, promiň. Skvělá polévka, paníka. Ne, trošku. Oh. Bylo by to ideální prostředí na výchovu dětí. Šrek, oslíci nepředou. Máš mě za nějakého? Haha, pracky nahoru, gatě dolů. Koukni, kočička. Bacha, Šreku, má bouchačku. Je to kočka, oslíku. Pojď sem, čičo, čičičí. Tak pojď, mucínko, ke mně. No tak pojď ke mně, čičo. Počkej, Šreku, už běžím. Moje noha, nech to. Přestaň, nech to. Bacha, Šreku. Nech tě bej. Nevrť se, Šreku, nevrť se. Šlo to vedle? Ne, trefil ses. A teď zlobře, popros o milost. Proč jdi, cinky, do půlnoci? No, vyber si mě, budu tě milovat. Já už tě miluji. Budu ti věrná. V mezích. Hele, dámy, já už opravdovou lásku mám. Všechno má svůj čas. Nejdřív schoď ty hadry. Ubohé zvíře, mohu ti být nějak nápomocen. No, popravdě by se něco našlo. Sundej tu napudrovanou parruku a svlíkni zpátky. Dobrý. Sluší ti to? Co je? Co se provedl? Proč jste mě zatáhli? Policejní brutalita, policejní brutalita! Puste mě! Musím mluvit s princeznou Fionou! Au! Au! Budou potrestáni, nebo je někdo zachrání? Zpátky, vy kapitalistický psi! Přestaň! Mám tě! Ale... To není moje. Řekni nějakou lež. A co mám jako říct? Cokoliv, pofrem! Nějakou krávovinu, třeba nosím dámský spoďáry. No, nosím dámský spoďáry. Opravdu? Samozřejmě, že ne. Mně to moc samozřejmě nepřipadá. Nenosím. Tanga? S pevnou gumou. Au, to jsou sliby. Nejsou. Ale jsou. Nejsou. Ale jsou. Jdem na to, držte se. Angard!